Teď jsme v Dolanech, u Berounky, moje srdeční záležitost. Na téhle řece já jsem strávil hodně moc času a když potřebuju si uvolnit myšlenky, dostat se od starostí pryč, tak jedu sem s lodí na řeku a jdu pádlovat. A tohle místo je pro mě nádherný, kde se můžu uvolnit. Když sednu do lodi a začnu pádlovat, tak všechny starosti, které my lidé běžně máme ve světě, tak zmizí a já jsem na té vodě úplně sám. Ty starosti zůstanou na břehu a když se chystám, že chci napsat knížku, nějaký příběh, tak tohle je úplně ideální místo, kde se mi to daří. Takže sednu na loď, jedu proti proudu, často jezdím proti proudu a vymýšlím si příběhy toho, co v té knížce bude a jak to bude. Tady vznikla část knížky Zpověď Žoldáka, moje třetí vydaná knížka. A tady na Berounce a na těch řekách kolem Plzně vzniklo hodně kapitol mojí současné knížky, kterou vydávám, a to je knížka Divnoškola. To je příběh třeťáka Michala Petříka, vymyšleného kluka ze třetí A, který hledá místo ve světě a v podstatě se mu stane taková věc, že se dostane do jakési jiné dimenze v tom příběhu a tam v podstatě se najde sám sebe. A já bych chtěl tou knížkou vzkázat všem, kteří budou číst, že ten svět je nádherný. Je nádherný stejně jako tady na té řece. A je jenom na nás, kdo a jak si ten svět v sobě nastaví. Já tu mám loď, kterou jsem v roce 1985 vylovil z Vltavy v Praze pod Vyšehradem. Tahle loď, rychlostní kajak, v roce 1976 se na tomhle typu lodi závodilo na olympiádě v Montrealu, kdy jmenuje se to Lancer a tehdejší nejlepší kajakáři světa závodili na tomhle typu lodi. Takže už je to docela dost let. A v roce 1985 já jsem pádloval na jiné lodi pod Vyšehradem, trénoval jsem a viděl jsem špičku, jak kouká z vody. A tak jsem ji vylovil a zjistil jsem, že ta loď byla v Dukle Praha, což bylo armádní středisko vrcholového sportu. A v roce 85 už pro ně byla stará, takže ji prosekli, hodili ji do Vltavy, aby se jí zbavili. A já jsem ji vylovil, opravil, záměrně ji nechávám v tom retrostavu, v tom opotřebení, protože na ní je vidět ten její příběh. Pro mě ta loď má nesmírnou cenu, já jsem na ní dojel do Hamburku. 960 km. Na tři etapy jsem to jel, ale doplul jsem tam, dojel jsem na ní do Turnova, vypádloval jsem na ní jizeru. Před 2 lety jsem se zase z Turnova vrátil, takže zase jsem vyjel Berounku proti proudu. A na téhle lodi se dá velice dobře jezdit proti proudu a i po. Takže je to moje srdeční záležitost. A možná, že právě proto, že ta loď má ten svůj příběh, tak mě potom, když na ní sednu, do mysli začnou proudit příběhy jiných lidí a nápady, co dát do knížky a jak ji napsat.